Ve studiu investičního webu dnes vítám pana Milana Tomáška, hlavního stratega ČP Invest. Dobrý den. Dobrý den. Pravděpodobnost restrukturalizace řeckého dluhu se stále zvyšuje. Jaké to bude mít dopady na evropský bankovní sektor, zamrzne úvěrování? Máte pravdu, že pravděpodobnost restrukturalizace řeckého dluhu velmi výrazně stoupla. V současné době například na trhu kreditních defaultních swapů, co znamená, jsou to instrumenty, které nějakým způsobem měří riziko státu, tak v podstatě toto riziko vystoupalo na nová maxima a ta pravděpodobnost se blíží opravdu nějakým 70, možná 80%. Takže z tohoto pohledu investoři cítí někde za rohem nějaké riziko restrukturalizace. A pokud by k této restrukturalizaci došlo, bavíme se samozřejmě o věci, která není aktuální, protože v současné době si toto riziko velice silně uvědomují strany jako Mezinárodní měnový fond, Evropská centrální banka a představitelé Evropské unie. Takže oni se snaží spíše všemožně tomuto procesu zabránit a proto není žádným velkým překvapením, že je na stole v podstatě plán finančního zajištění potřeb Řecka na další rok. Takže pokud by došlo k té restrukturalizaci, pochopitelně by to mělo velmi negativní dopady do bankovního sektoru napříč Evropou a některé banky, které mají velmi vysokou expozici na řecké dluhopisy, tak samozřejmě by zaznamenaly velmi výrazné ztráty a tyto banky by se ocitly v podkapitalizovaném stavu, takže by museli hledat opět zdroje posílení vlastního kapitálu. Takže bavíme se v podstatě o situaci, která tady nenastala a proti tomu tady sledujeme snahy tuto situaci odvrátit a snažit se spíše tomu Řecku poskytnout nějaké mezidobí, kdyby se ukázalo, že ta situace se tady sklidní a Řecko bude schopno splácet své dluhy. Ačkoliv v tomto pohledu jsem trošičku skeptik. A jaký máte výhled na akciové trhy v letních měsících a do konce roku? Tak máte pravdu, že to současné klima je hodně rozkolísané. Začalo to květnovou turbulencí na komoditách, teď se přidaly i akciové trhy a pochopitelně dva faktory tam hrají klíčovou roli, v podstatě skoro tři. Faktor číslo jedna, hovoří se, nebo respektive pociťujeme první náznaky toho, že v ekonomice nastává určité ekonomické zpomalení, což pochopitelně může znamenat riziko snížených odhadů do budoucna. A pak tady pozorujeme samozřejmě vliv Řecka, o kterém jsme se tady před chvílí bavili. Takže vidíme tady, není žádným velkým překvapením, že akciové trhy skorigovaly a teď se nacházejí na pomyslné křižovatce z technického pohledu kam dál. Dalších několik dnů bude poměrně klíčových a teoreticky, pokud by nedošlo k těm černým scénářům, tak akciové trhy by tady měly zaznamenat obrat a měly by v nadcházejících měsících růst. Takže z tohohle pohledu si myslím, že červen bude opravdu hodně zajímavým měsícem, kde bychom měli dostat otázku, nebo respektive odpověď na otázku, jakým směrem se akciové trhy vydají. Já se domnívám, že řecká krize bude nějakým způsobem zažehnána v podobě toho, že tady bude na stole záchranný balíček Řecka na dalších několik měsíců. A i to zpomalení, a hovoří se speciálně o zpomalení ve Spojených státech amerických, viz trh práce, data z trhu práce za minulý týden. Takže si myslím, že jsou to krátkodobé faktory, které postupem času odezní.